Všichni máme předsudky, samozřejmě. Ano. Víte, reality jsou relativně bohatá oblast. No a spousta lidí má vůči oblastem, kde se točí velké peníze a někteří lidé fakt hodně vydělají, tak mají spoustu předsudků. No a stejně tak u vás se točí miliardy, tak jste ty svině bohaté. No. Tak někteří. Lidé o něm mluví jako o školiteli, o spisovateli, který napsal 15 knížek. A já vás vlastně znám, pane Tomane, už od roku 2009, kdy jsem si, přiznám to, stáhnul vaši nahrávku někde z Uložto zdarma. Takže vás vnímám dlouhou dobu. Od té doby jsem přečetl nejméně polovinu vašich knížek. Navštívil jsem nějaké vaše semináře, koupil jsem si váš produkt Instinct Zabijáka. A ze všech těch jako školení a nahrávek a materiálů, co jste vytvořil, tak tam se váže jako jedna linka. A mám pocit, že vy jste pro mě spíš jako podnikatel, který má enormní fokus na výsledek. Mám pocit, že vy nikdy nebudete dělat nic, co by nefungovalo a nepřinášelo výsledky. Jak jste někde řekl, že nechcete být slavný, že chcete být spíš jako bohatý. Mám pravdu, vnímám vás správně, že se snažíte lpět na těch výsledcích a reklamy a vůbec věci, které nedávají finanční smysl, tak neděláte? Tak v zásadě máte pravdu, ale dělám i ty věci, které nedávají smysl, poněvadž otestujete různé věci a až pak zjistíte, jestli to dává smysl. Takže taky děláte něco, co se vám neoplatí. Že jo, já jsem třeba začal tím, že jsem dřevař, chtěl jsem vydělat a nevydělal jsem, prodělal jsem kalhoty. Zkoušeli jsme různé aktivity, které nevydělali, protože testujeme různé, a pak ty, které vydělali, tak ty opakujeme. Takže nedá se říct, že dělám jenom ziskové věci. Zkouším různé věci, ale já už si nějakou dobu dávám, říkám tomu systém nepohody, předem, kolik peněz prodělám dané aktivitě a ukončím to. Rozumím si? Rozumím. No, vždycky do nějakého nového oboru, třeba teď, jak děláme turné, tak jsme si řekli, každé turné nás bude stát na nejvýš 400 tisíc. A funguje to? No, tak to si musíte zdat tu hranici, celkem nám to funguje. Nebo když jsme rozjížděli tiketovku, že, tak jsme si řekli, do toho dám na 1,5 milionu a během 3 let 3 miliony. A teď jsme asi ve 2/3 toho cesty, takže předem si řeknu, o kolik mohu přijít. Takže taky občas děláme věci, co nefungují. Vy to totiž předem nevíte. Ale předpokládám, že za tu dobu vašeho podnikání už spíš jako děláte ty věci, které fungují, protože víte, co nefungovalo a snažíte se je vyhýbat, ale musíte jak jste říkal, měřit výsledky. No, měřit výsledky. No. Já podnikám jako realitní makléř 9 let. Zeptám se, kdybych vám v pondělí ráno zavolal a řekl do telefonu: dobrý den, pane Tomane, tady Martin Tesárek, realitní makléř, co by se vám vybavilo, kdyby vám zavolal realitní makléř? Nic neprodávám. Nic neprodáváte. Máte, když se řekne realitní makléř, co se vám vybaví? Jaký první slova se vám vybaví? No, tak jako se říká finanční poradci pojišťovák, no tak byste realiťák. No tak prostě člověk, který se snaží zprostředkovat nebo prodávat pronájmy. A vybaví se vám třeba nějaký předsudky? Jako se to vybavuje spoustu našim potenciálním zákazníkům? Všichni máme předsudky, samozřejmě. Ano, pokud jde předsudky o úspěchu, tak víte, reality jsou relativně bohatá oblast. Farmacie je bohatá oblast. Finančnictví je bohatá oblast. No a spousta lidí má vůči oblastem, kde se točí velké peníze a někteří lidé fakt hodně vydělají, tak mají spoustu předsudků. To znamená, že na bankéře se nadává, na ty lidi z farmacie se nadává, že jo, kolik stojí pilulka a ona se pak podává za tisíce, ale ve výrobě to jsou haleře. No a stejně tak u vás se točí miliardy, tak jste ty svině bohaté. No. Někteří. Myslíte si, že to je jenom díky těm penězům, který se točí třeba v našem podnikání? Je to jednak díky těm penězům a taky je to díky tomu, že spousta neúspěšných lidí, kteří se nesnaží tak moc, závidí těm úspěšným, že? A neřeknou, já se málo snažím, oni řeknou, tam ten je hajzel a tak dále. No a pravda je, že někteří fakt jsou darebáci, že jo? Je to tak, ale to asi jako v každém oboru. Ale to je v každém oboru, přesně tak. Vy jste se v roce 2002, pokud se nepletu, přestěhovala z Frýdku Místku do Prahy. To se pletete? Pletu se. Ale na Wikipedii. 2002 jsem se přestěhoval do Prahy, ale mezi tím jsem ještě bydlel 3 roky v Brně. Aha, můj zdroj je Wikipedie, takže ještě je tam Brno. Jo, tak Wikipedie není dokonalý zdroj, tam může každý psát, co chce. Takže bylo to z Havířova, ve Frýdku jsem se narodil, aha, pak jsem žil do 3 let v Karviné. Nejdéle jsem vlastně žil od 3 do 18 ve Stonově, taková vesnice vedle Karviné. Pak v Havířově, ale to už tam začaly moje největší průšvihy v tom podnikání, když jsem dospěl.
a pak jsem se přestěhoval do Brna, tam jsem byl 3 roky, no a roku 2002 do Prahy. Děkuji, že jste mě opravil, ale kam směřovala mé otázka? Když jste se stěhoval, máte nějakou vlastní zkušenost s realitním makléřem? Využil jste někdy služeb makléře? Jistě, jít do toho Brna, to bylo přes realitku, že jo? A i v té Praze, tam jsem dvakrát využil, to byla konkrétně Maxima. Poprvé, když jsme hledali nájem, a pak, když jsem se rozhodl, že koupím dům, tak to bylo taky přes ně. No. Byly to dobré zkušenosti nebo špatné zkušenosti pro vás? Vzpomenete si ještě? Dobré. Já jsem špatnou zkušenost, když jsem vlastně koupil dům v Budapešti a pak jsem ho chtěl prodat, tak to spíš se mnou měli špatné zkušenosti, protože když jsem ho prodal, tak se úplně náhodou zjistila, že se tam z ničeho nic objevila nějaká spodní voda, jako skrytá vada. Takže já jsem spíš měl problém jako prodávající. Aha. Jo? Vyřešilo se to? No, vyřešilo. Stalo mi to hodně peněz, prodal. Stalo mi to hodně peněz, protože zase určitá morálka. Nikdo za to nemůže, ale tak jsem musel přispět tomu novému nájemci. Ale já spolupracuji v těchto věcech s realitkama. Teď zrovna s paní kupujeme v Olomouci 2 byty, takže spolupracujeme. Víte, vy jste v minulosti udělal produkt revoluční angličtina, posléze i revoluční jenčina a vlastně jste vstoupil do oboru, kde bylo právě mnoho předsudků, jako jsem hloupej na jazyky, já se přece nenaučím anglicky, vlastně nemám na to talent. A i přesto jste jako dokázal uspět a udělal jste jako velice ziskový produkt. A já se teda ptám, jestli v tom nemůže být jako nějaká paralela, když v našem oboru jsou taky předsudky. Jestli byste třeba nedokázal nám, obchodníkům, realitním makléřům poradit, jak fungovat, jak dělat reklamu, jak dělat jako marketing, jak se prosadit, jak do světa vykřičet, použiju vaše slova, to, že máme jako kvalitní službu a že můžeme jako lidem pomoct. No tak vytvořil jsem produkt, že? A pak se ho snažíte prodat. To je stejně jako s knížkama, spousta lidí dokáže napsat knížku, ale to není až tak důležité. Důležité je prodat. U nás se v Čechách vydává okolo 17-18 tisíc titulů ročně. To je šílené číslo. A mám pocit, že je jenom 10-12 spisovatelů, který se tím opravdu dokáže živit. Neříkal jste to taky někde, že jich hrozně málo a vypatří to mezi ně. Takže. No. A to ani ne ve všechny roky. Třeba tato poslední knížka, ta Sebedůvěra a strach, to zase úplně žádné velké terno není. To je to vlastně před tím, co bylo. Ta poslední, ta Božka, tak tak u podivu, to začíná velmi dobře. A můžete říct, kolik se vaší knihy Sebedůvěra prodalo, když to není terno? To je tak kolem 10 000 jenom. Tak na mé poměry to je špatné, spousta lidí by se bíla. Bestseller je 20 tisíc? Ano, udává se. Teď už se kleslo, už spousta lidí říká 10 tisíc, ale jak když vidím spoustu lidí, co vydávají knížku, ještě mají jenom prvních 60 objednávek a už píšou bestseller a nejočekávanější knížka roku a takové blaboli, tak to je mi až smutno. No ale to přišla ta doba toho internetu, když člověk už může žvanit vlastně všechno beztrestně. Ale my jsme trošku odbočili. Jestli byste udělal dokázal jsem produkt té angličtiny a zkoušel jsem různé cesty. Přímý prodej a takhle, malé inzeráty. No a pak jsme udělali inzerát. Vyloženě jsem hodně studoval Davida Ogilvyho a on popisuje, jak on vidí reklamu, co by mělo být v reklamě a tak dále. Tak jsem asi 14 dnů si prostě podle jeho knihy udělal takový elaborát, jak by asi měla vypadat nová kniha. Pardon. Inzerát? Myslím na knižku a mluvíme něčím jiném. Jak by měl vypadat inzerát? No a náramně to vyšlo úžasně. Prostě ten inzerát vlastně zaplatil všechny dluhy, co jsem v té době měl a splácel z toho nábytku a plus ještě hodně do přebytku. Zaplatil dluhy a vydělal vám asi hodně peněz, protože vy jste ve svém školní říkal, že vám ten inzerát vydělal 60 milionů korun? Jenom v Čechách. Jenom v Čechách. To ještě Slovensko přidejte, Maďarsko. Na prodej revoluční angličtiny a němčiny? Na prodej online produktu? Ano. To nebyl online produkt. To byl fyzický. To byl fyzický produkt, pak přišla druhá generace a teď je třetí generace a ta už je online. Je někdo úspěšnější, kdo prodal víc díky určitě jednomu novinovému v Čechách, novinovým inzerátu? To je jako neskutečný číslo, neskutečný úspěch. Ale jo, určitě. Ten inzerát dál bývá v novinách? Vemte si, kolik se prodává aut a to máte čas kvůli takovýchto reklam. Určitě. Vy říkáte, že neměníte věci, které fungují. No, snažím se. Tak moje otázka je, ten inzerát se dál vyskytuje někde v novinách nebo v tisku? No tak nebudeme kolem něho, to já si jste mi ho napsal, jo, vemu, tak takhle vypadá, to je, tohle je on, má 700 slov. Každý za reklamník agentu, když to viděl, říká, pane bože, to je strašné, teď to vůbec není, vypadá jako inzerát. A my jsme přesně udělali, ať to nevypadá jako inzerát, vypadá to jako novinový článek, to mě zaujalo. Klasika, jako v novinách, titulek, otitulek, obrázek, opisek obrázku a 700 slov. Každý říká, ježiš, tam je 700 slov. Ale víte, spousta lidí říká, že moc slov je chyba. Já osobně si myslím, že ne. Důležitá je závažnost, odborně se říká relevantnost. Jste ženatý? Nejsem.
Máte přítelkyni? Mám přítelkyni. A četl byste 20-stránkový dopis, který by vám napsal, ale ta titulek by zněl: zajímá vás, co dělala vaše přítelkyně během těch 2 hodin, co jste byl s Tomanem? Vy na mě něco chystáte? Ne, to znamená, když vás to zajímá, když to je váš problém, tak čtete hodně. A pak už jsou důležité fakty, které pak musíte dát do příběhu. Jo? A na to jsou prostě psychologické postupy. Pravda je, že tehdy jsme se na to trefili, já jsem pak ten samý inzerát použil třeba na knížky a tam už to tak úspěšné nebylo. Ale zajímavé, že jsme ho přeložili do slovenštiny, fungoval na Slovensku, fungoval v Itálii, fungoval v Maďarsku, tam jsme ten byt, o kterém jsem mluvil, za to koupili, nebo ten dům, pardon. To... Vy jste prodával tenhle ten produkt v Itálii? I v Německu, ale tam to dopadlo špatně, protože víte, u nás to kupovali hodně manažeři. Před 10 lety. Jo. Když to v Německu, pokud jste už před 10 lety neuměl anglicky, tak jste ani manažer nebyl. Jasně, jasně. Jo, tam, vemte si, že můj známý pracuje v Siemensu, což je německá firma, ale úřední jazyk angličtina. Jo, takže tam jsme za 3 miliony prodělali, no. Italii, to vyšlo. A v jakým to bylo roce, kdy jste vydal tenhle produkt? Revoluční angličtina? Vytvořil jsem ho, 8 měsíců jsem na něm pracoval a na trh šel v dubnu 2004. A tápalo se, nevěděl jsem, jak to prodávat, zkoušel jsem všechno možné. A došlo k tomu, že až tak v prosinci 2004 jsem vyzkoušel tenhle typ inzerátu v málem, to byly taky nějaké ezoterické měsíčníky, a ono to vydělalo 10násobek. Já vím, že to stálo 6 tisíc a čistý zisk byl 60 tisíc. Na té angličtině jsme měli 4 tisíce korun, bylo jich 15, takže 60 tisíc. A pak jsem zkoušel větší, třeba byli třeba za 50 tisíc inzeráty. No, oni vydělali 300 tisíc, takže jasně. To bylo ohromné. No. Dovolte mi otázku, snad nebude moc osobní, ale někde jsem slyšel, není to ověřený zdroj, že vy neumíte anglicky? Já jsem ji udělal podle sebe. Já jsem podle vás, neuměl. Podle vás. Vy jste řešil svůj problém? Já bych se chtěl učit. Super. To je to samé, když dělám něco o psychologii, třeba nevíte sebedůvěru, tak vlastně jak já bych si chtěl zvyšovat sebedůvěru. Jo, to je taková moje terapie. Jo, kromě té poslední, co už je beletrie, ale ty naučné, tak to je... Vy sám sebe naučíte tím, že ten postup si sepíšete a zároveň jste podnikatel. A pak to začal i učit a lidi řeknou, jo, zkouší, vypadá to dobře. Funguje mi to, já zjistím, že i mně to funguje. Já jsem třeba strašný cholerik. Já jsem se neuměl ovládat. A teď jsem lépe se ovládající cholerik. Jo? Takže ta metoda byla pro mě, abych já se... Já jsem totiž udělal velkou chybu, že na Gimplu jsem se mohl rozhodnout, co se budu učit jako další jazyk, kromě ruštiny, a jsem řekl němčinu. A teď vím, že to byla chyba. Protože německy se celkem domluvím a s angličtinou je to jasně. Trochu horší. A nemám talentné jazyky, to je vidět i, že kdo má hudební sluch, tak má větší talentné jazyky. Já už přes 20 let nežiju na Ostravsku a furt na mě lidi poznají ten přízvuk. Prostě já na to nemám talent. Ale pravda je, že já jsem se podle ní zlepšil. Já jsem vůbec neměl anglicky. Teď už se jakž takž domluvím, ale žádná slova to není. A furt mluvím jako Ostravák. Neplánujete svoje populární knížky, které vám vydělaly hodně peněz v Česku, na Slovensku, třeba přeložit do angličtiny a dostat se na jiné? Zkoušel jsem to, ale tam se mi zatím nedaří, to je pravda. Zkoušel jsem to. Takže to je to testování třeba, které zatím jako neuspělo. No, přesně tak. Já vím, že nemáte rád otázky, kdyby, jste mi říkal. No. Taky trošku zkusím modifikovat, ale... Kdybych chtěl, nebo chci prodat svou službu, jsem realitní makléř, chci vykřičet do světa, že jsem dobrý realitní makléř, co si myslíte, že bych měl používat? Jaký slova? Na co bych měl cílit? Jako, znám ty problémy svých zákazníků a ty problémy zákazníků, nebo spíš jako ty předsudky, stojí to hodně peněz, udělám si to sám, makléře nepotřebuju. Jak by měl vypadat tak smího? Přesně to, co jste řekl, skočím vám do toho. Ano. Přesně tím bych začal. Začněme předsudky. Také si myslíte, ten titulek by byl, také si myslíte, že nepotřebujete realitního makléře, také si myslíte, že všichni makléři jsou podvodníci. Spousta lidí se snaží vás umlatit logickými argumenty. A typu největší, nejlepší. Ale nejlepší je začít předsudkama. Vážně tak funguje? Já uvažuju dlouhou dobu. Ale ne vždycky, ale většinou mi to funguje. To není matematika, že 1 a 3 budou vždycky 4. Tady je to tak, že 1 a 3 z 80% se trefíte na 4. Jo? Prostě musíte to zkoušet. A opravdu všichni se soustředí na to, aby vás umlatili logickými argumenty. A my jsme na to zvykli. Je to tak? Ale skoro nikdo neřeší předsudky a my všichni máme předsudky. Navštiv stránku realitniinvestoři.cz a staň se součástí komunity, která ti pomůže na cestě za tvým výdělečným investováním. Nebudeš na to sám. www.realitniinvestoři.cz
A vy jste právě někde říkal, že ve vašem školení, že začněte předsudky, odpovězte na to a de facto sepište máte... Sepište si předsudky jako... o oboru. Já teď jsem přišel, jakoby do, já furt začínáme nové obory, že teď děláme tu tiketovku a teď poslední moje knížka je to, na trhu je ta Božka a to je úplně něco nového, šel jsem do beletrie. Tak zase jsem začal, že beletrie je něco jiného, předtím jsem byl na trhu osobního rozvoje a naučné literatury pro dospělé a tam už paradoxně, kam se můžu dostat vyše, když už jsem získal i cenu bestseller roku za rok 2018 za Kurvitka. Tam už není větší cena v oblasti vzdělávání, ale je tu ještě jedna cena. Nejvíce ceněna je cena za beletrie, tak jsem řekl, a pojď do beletrie. A zase, začal jsem studovat obor beletrie. To je zajímavé, ale já jsem jeden z mála lidí, kteří přečetli třeba i 50 odstínů šedí. A jsme u předsudku. Co si myslíte o knize 50 odstínů šedí? Já se přiznám, že jsem ji nikdy nečetl, ale myslím si, že je pro ženy. Tak, to je můj předsudek. Právně. A o čem to je? O sexu. Tak. A jsme u první věci. Hodnotíme věci, aniž je známe. Protože mě zajímá, co se stane bestsellerem, zajímá mě, co a jak funguje, tak jsem si přečetl vlastně největší bestsellery poslední době, což je I50 odstínů šedí, Šifra mistra Leonarda a spoustu takovýchto věcí. A začal jsem to studovat, zjistil jsem šokující věc. Jsem jeden z mála mužů, co já jsem přečetl asi do poloviny těch 50 odstínů šedí, ale skutečně popisovaný sex začíná na straně 112. 50 odstínů šedí je totiž o vztazích a o osamělosti. Proto je to takový bestseller. Ale my si povrchně myslíme, že je to o sexu, o svazování, o sadomaso a tak dále. Není to tak. Takže pokud by mi někdo půl chtěl... Půl procenta věd je o sexu. Ale ze 40% jsou to vztahy a osamělost. A tohle osamělé ženy čtou. Jinými slovy, když jsem se začal zabývat tím, o čem má být ta Božka, tak samozřejmě musí být sexy titul, musí být, to musí nějak vypadat, ale taky je velmi důležité téma, o čem to je. A Božka jsme je, zase o vztazích. Božka je sexy titul? No, dá se zapamatovat. A paradoxně ještě, když si dáte Božka do vyhledávače, tak tam toho moc není. Skutečně tohle je relativně volné, protože dneska už pracujeme hodně přes internet, že musíte přemýšlet nejenom o mozku. Vidím, že to máte domyšleno. Ale i, no však, co lidi dohledávají? Jedna věc je, že píšete dílo nebo děláte dílo, jako vy se snažíte působit ve svém oboru realit. A druhá věc je, že musíte zjišťovat nejen jak funguje lidský mozek, ale jak fungují ty roboty, s kterými spolupracujeme, online, internet. Souhlasím s váma. Takže jedna věc je vytvořit mít produkt a druhá věc, jak ho prodat. Kurvítka v hlavě, ten název, taky schválně název. Zapamatovatelný název. No a trošičku nám i způsobil problémy, protože někteří knihkupci ho odmítli prodávat. Kvůli tomu, že byl pejorativní název? Ano, přesně. No, základ toho slova, že z čeho je. Další problém je, že třeba na Slovensku hodně využíváme billboardy, tam to máme jako barter, a byli jsme dvakrát udaní na úrad pre reklamu. Zvlášť, když se ten billboard ocitl v blízkosti školy, to je dost nepříjemné. To byl přechod, který velil ke škole. Takže trošičku kontroverze v tom je, ale zase na druhé straně v umění to občas pomáhá, ta určitá míra kontroverze. Kurvítka v hlavě je kniha, která získala ocenění bestseller nebo nejprodávanější knížka na poli vzdělávání pro dospělé, nebo tak? Ano. A tu knížku, pokud se nepletu, tak vy jste napsal, nebo respektive to je záznam vaší přednášky? No upravený. Takhle vznikla už i debordalizace, že mám téma, které přednáším, a pak když už to dost dlouho přednáším a mám to tak nějak nacvičené v krvi, tak si to začnu nahrávat. No a já jsem těch kurvitek přednášel už asi 25krát, asi od 7. jsem si to všechno začal nahrávat, pak jsem si to nechával přepisovat a pak jsem do toho dodával zajímavé věci, že určité fakta zajímavé. Ale pravda je, že to vzniklo jako přepis původně. Takových 40% je zaznam z té přednášky. No a pak jsou dodávané i věci, které s tím souvisí. Což je hrozně efektivní. Vlastně nestrávíte čas psaním té knížky, ale nahrajete si svou přednášku, za kterou jste už zároveň vlastně zaplacený a z toho vám vznikne další produkt, za který zase jste schopen jako obdržet další peníze. Mi přijde jako geniální prodej a tvorba obsahu.
No, když je to dobré, když se to zadaří, protože takhle vznikly debordelizace, úžasné debordelizace, se prodalo 70 tisíc a i ty, to tour bylo úspěšné, tak jsme udělali ty kurvitka, stejně úspěšné. No ale teď na jaře jsem měl, jak se prosadit, a to už tak úspěšné nebylo. To už ani knižka nevznikne. Tam bylo i méně termínu, nebylo to tak moc vyprodané, jo? A tušíte, kolik jste měl celkově lidí? Dokonce jsme další termíny těch kurvitek teď na podzim. A to už, co asi tuším? Kolik jste měl lidí na tom, přesně, jak se prosadit? To vím přesně, no. Asi 4 tisíce. To je neúspěšný ve vašem formátu? No, v porovnání s tím, porovnání, co bylo předtím. Já jsem maximalista. Lpíte i na spolupráci? Vybíráte si jako hodně lidi, se kterými spolupracujete? Jste no, přísnej nebo důslednej na to, no, s kým budete spolupracovat? Ano. Vy tvrdíte, že napříč asi obory jenom 5% lidí uspěje. 95% lidí to nikam nedotáhne. No to netvrdím jenom já, to jsou výsledky mnoha statistik, to platí v mnoha oborech. Vemte si, že dokonce jsem zjistil, že to platí i u sebevraždy, jenom 5% sebevraždy je úspěšných. Zbytek si to rozmyslí? Ne, se nepovede. Často jsou tzv. Demonstrativní sebevraždy, to dělají ženy hodně, aby si mě všimli. A pak jsou, jestli člověk prostě veme špatný provaz nebo něco, že se to nepovede. Můžeme se vrátit zpátky k tomu marketingu a k tomu prodeji, no, a teďka možná konkrétně k onlineu. No. Já vím, že posíláte newsletter dlouhodobě, dlouhodobě ho odebírám, pokud se nepletu, posíláte snad co týden, jeden mail, nebo co dva týdny? Posílám to každý týden, vím, posílám to takhle 50krát za rok a rok má 52 týdnů a ty dva, tak to je vesměs mezi vánočníma svatkama a potom třeba, když začnou prázdniny, tak to je období, kdy vlastně lidi vůbec nefungují. Máme ještě navíc svatek Cyrila a Metoděje, máme svatek Jana Husa, takže ten týden vesměs vynecháváme. 50krát v první polovině týdne to siláme, nazvali jsme to zpravodaj Iva Tomana. A další věc, jo, newsletter. Jedna z těch věcí, na kterou si opravdu dávám záležet, to marketingu je, že se snažím důsledně využívat mateřskou řeč. Nepoužívám slovo newsletter, používám zpravodaj. Jo, nemám budget, mám rozpočet. Prostě na všechno natvrdo mateřskou řeč. Teď neříkám česky, poněvadž máme i Slovaky, takže slovenský. Je pravda, že se to jmenuje zpravodaj, to mě nenapadlo, já jsem to nazval jako newsletter. Ale koluje spoustu jako předsudků, že email marketing už je mrtvý, že nefunguje. No. Že lidi nečtou maily. Vlastně, asi bych se vás rád zeptal, jestli vám to funguje, ale už zároveň vím, že mi odpovíte, že to funguje, že jinak byste to nedělal. Funguje ale méně než třeba před 10 lety, ale funguje. Můžete prozradit, jak velkou máte databázi klientů, kterým posíláte vaše maily? Teď po tom GDPR loňském asi 17,5 tisíc. 17,5 tisíc. A ty texty mailů si píšete sám, nebo na to máte člověka? To je moje dílo. To je vaše dílo. A tak je to skvělý, je často to propracované. Často v těch textech už jsou třeba ukazky z nových knih, jsou často přednášek a tak dále, jo? Takže to už je... Už je to prodejní kanál, já to chápu. Vy tam hodně zmiňujete třeba knihy, které v rámci roku přečtete. To dělám jednou ročně před Vánocema, no. Nebo třeba odkazujete, tohle bylo řečeno v knize, no, tohle řekl tenhle ten člověk. No to já nesnaším, když někdo něco kopíruje, udělá plagiátor a vydává to za sebe. Dokonce já vím o jednom koučovi, který neustále prostě něco vydává a já zjistím, že to jsou moje knížky. Vážně? A na ní ta... A bráníte tam... se nějak? Proč bych ho měl ještě podporovat? Jo? Tihle lidi právě na to i nějakým způsobem, že hrají dět. Že se s nima budu třeba soudit nebo něco. Ale když je od někud, tak by člověk měl férově přiznat, ano, tohle jsem čerpal odtud. Měl by se odkazat. V těch e-mailech teda jste říkal, že prodáváte, to jsme si řekli, ale ještě jsem se ptal na ty knížky a vlastně moje otázka byla, kolik... Pozor, půl na půl. Jeden e-mail je prodejní, další je nezajímavost, neprodejní, pak je zase prodejní, já to střídám. Takhle to máte nastaveno. No, takhle. A kolik vy tak přečtete zhruba knížek za rok? 50 až 100. Teď jsem čtete dohovat, nebo teď už, nebo už posloucháte? Na Kretě, jak jsme dopsali tu božku, teda dal jsem ji do tiskárny. Tak vlastně to bylo měsíc, než se to vydá, tak jsem na 3 týdny odjel a tak jsem si vzal sebou asi 13 knížek a 11 jsem přečet. A jak dlouhá to byla dovolená? 20 nocí. To zvládnete 11 knížek přečíst? No tak, to je těžko. Čtete od začátku do konce, nebo když vás to nebaví, tak jako listujete dál, hledáte kapitolu? Je pravda, že jsem pár knížek, a dvě jsem tak do půlky a skončil jsem. No.
A posloucháte audioknížky, nebo jste pořád ten typ, co čte? Já jsem to zkoušel a mě při tom poslouchání něco napadne a najednou zjistím, že nad tím přemýšlím a už jsem pryč. Tak jsem se musel vrátit a zase se mi to stává. Takže já to audio nedávám nějak. Já jsem prostě člověk, co musí věci vidět. I když něco mám řešit, tak si to vytisknu. Dělám přesný opak toho, co se říká, netisní tenhle mail. Já si ho musím vytisknout. Jsou lidi, co pracují, mají všechno v počítači. Já si to musím vytisknout. Viděl jsem, že jste měl vytištěný mail, který jsem vám včera posílal. Ano, přesně. To je. Takže já jsem ten člověk spíš vizuální, než ten auditivní. Vy jste ve videoškolení Nabídka, kterou prodává, řekl, že, cituju, nikdy nechtějte, aby vás lidé doporučovali za peníze. To vás nedoporučují, to vás prodávají. To je pravda. My, realitní makléři, a vůbec obecně se u realitních makléřů hodně využívá taková doporučitelská provize. Doporučte mě a získáte 10% z mojí provize, třeba. A hodně makléřů tvrdí, že jim to funguje. No a zároveň vlastně říkáte, že nikdy neměníte to, co jako funguje, tak... Když jim to funguje, ať to dělají zase, pozor, já nemám patent na rozum. Já jsem Okamura, který všechno ví. Prostě mně to nefunguje. Já jsem pár lidem dal, ať to za provize, a spíš mi ještě vynadali, co si to dovolili, proč to dělám, a skončili se mnou a odhlasili se ze zpravodaje. Mně to tak nefungovalo. Jestli vám to tak funguje? Já to nedělám. Já mám že taky... Když vím, že švagr na mě vydělal příklad, nebo brácha, tak se mi to nebude moc líbit. Tak vás vlastně nedoporučil, tak vás prodal, nebo prodal vám něco. Já se vám naprosto souhlasím, ale zajímá mě váš názor, jak se třeba na tohle to díváte. Moje další otázka, cílem marketingu je odlišit se. Jeden z cílů marketingu může být odlišit se. No, ne, že jeden z cíl, protože to s tím bych nesouhlasil. Cílem marketingu je zjistit, já to mám takovou teorii, že strategie je, že se rozhodnu, čím se budu živit, a budu se živit rybama, tak si musím říct, jestli žraloky budu lovit, nebo sardinky, nebo makrely, jo. A to je strategie. A marketing je zjistit, kde ty ryby jsou. Jestli žraloci jsou v hloubce, nebo nahoře, nebo makrely v hloubce, jo. A co jim chutná, kde jsou a co jim chutná, to je marketing. To jsou ty předsudky, co paradoxně oni nám chutnají, my je zabýváme, řešíme to, furt nadáváme. No pak je reklama, to je házení žrádla těm rybám, to znamená, žralokům budu házet něco jiného než sardinka. A pak je prodej, no to je výlov. No tak se na to dívám, jo. A můžete zase tam stát s udičkou, anebo tam hodit granát v sítě velké. Takže marketing není jenom odlišení. Marketing je to mnohem více. Zjistit, kde jsou ti, co byste mohli koupit. A taky tomu patří náklady obětované příležitosti, že koho vzdát. Zrovna, když jsme dělali tu božku, hned jsem přemýšlel, kdo to asi bude číst. Spíš to budou ženy a spíš starší. Taká odlehčená literatura a tak dále. A hned první, co mě napadlo, když starší, já taky už mám dost dlouho brýle, a i přesto mám rád, když je velké písmo. Proto jsme se rozhodli, že to uděláme fakt velkým písmem. A už mi dneska, jo, když se podíváte, je to fakt velké písmo, protože to budou číst spíš starší lidé. Je v tom rozdíl. Jasně, daleko větší písmo než u těch jiných knih. A už jsem dneska dostal takový to spíš handlivý, jakože snažíš se jenom vydělat, dáš tam velké písmo a tak dále, ale to byl první takový negativní ohlas. Ale pak přišlo zase asi 5, konečně knížka, která se mi dobře čte. Kterou můžu číst z metru, když se to klepe. Jo? Takže to je to, co lidem chutná. Ale pravda je, někoho musíte obětovat. To znamená najít si ten dostatečně velký trh. To je marketing. A pak přijde i ta odlišnost určitá. No? Takže není potřeba se jako za každou cenu odlišovat. No tak... Beru to teď zase v té naší obchodnické profesi. Pojďte se, já řeknu pár lidí, kteří se odlišujou a hrozně mi vadí. Tady se nechají potetovat, tady si dají železo, tu železo, stále se ještě odlišujou. Jasně. A líbí se vám to? Ne každé odlišení je správné. Pokud budete rocková hvězda, OK, ale pokud jste realitní makléř, já bych vám ty prachy nedal. A tak když se odprostím od toho jako vizuálna... Protože jsem konzervativní. Já vím, a když se odprostím od toho vizuálna, že se nebudu odlišovat oblečením a potetováním a dalšíma věcma, ale třeba tím, že mě napadlo, že bych jako realitní makléř napsal knihu. Protože realitních makléřů, který napsali třeba knihu o prodeji nemovitosti, na co si dát pozor,
nebo jak správně prodat nemovitost, jako není moc, jejich typuju 7 za celou dobu tady. Může tohle být jako zajímavá marketingová odlišnost, na základě které já jsem třeba schopen postavit svou kariéru a říct, jsem jeden z makléřů, který napsal knihu? Jako, já jsem přečetl knihu od toho pana, co založil Remax. Myslím, ten celosvětový Remax, ne náš. Pak jsem dostal knihu od 2-3 knihy od pana Korce, což je velký developer. Pak mám 2 knižky od pana, který dělá realitelně trošičku váš konkurent, taky dělá takové různé pořady. A de facto jsem zjistil, že většina z těch lidí tu knihu napsali, až už byli úspěšní. Ten pan Korec se stal prvně miliardářem, pak začal psát ty knižky. Myslíte si, že ta kniha jim pomůže v dalším úspěchu? To je spíš otázka PR, že vypadají trošku líp, ale... Nedokážu říct, proto se na to ptám. Já taky to nedokážu říct, proto přemýšlím, aby jsme nedostali, že si příčinu zaměníme za důsledek. Jasně. Ono je totiž možné, že ta kniha jim může spíš uškodit. Podívejte se, co udělala napsaná kniha s paní Gabrielou Koukalovou, předtím Soukalovou. Napsala knížku a Zmínečka národa se spíš stal vyvrhlel. Nevím, to je zase to. Nechtějte po mně, abych řekl, to je třeba vyzkoušet. Pro mě i odpověď nevím, je odpověď. Já opravdu neočekávám, ano, ne. Pro mě tohle to, co jsem možná chtěl slyšet. Řekněte mi, proč většina lidí neuspěje? Co jim chybí? Chybí jim spíš strategie, chybí jim motivace, nebo jim chybí peníze na marketing? Jsou různé příčiny, co jim chybí. Mně se strašně líbí vlastně taky to rozdělení, které jsem si všiml u toho pana u Martina Seligmana, zakladatele pozitivní psychologie, když dělal pokusy. Prvně ze zvířaty, byly to potkani, nebo krysy, pak to dělal ze psama. A de facto se to dá i u lidí, že zjistil, že u 30 lidí se vyvine takzvaná naučená bezmocnost. U 60% lidí se vyvine naučená bezmocnost, že prostě dřív nebo později, když něco zkouší a mají neúspěchy, to vzdají. Zhruba 10% lidí to vzdá hned. A zůstane zhruba třetina lidí, kteří bojují dál, furt se snaží. Ale i mezi těma, co bojují, jenom někteří uspějou. To znamená, ti, co se fakt snaží, co to nevzdávají, i mezi nima je, dejme tomu, 3/4 těch, co neuspějou. Mně vadí takové to snaž se, to musíš mít velkou touhu a musíš uspět. To je blbost, to nefunguje. Je spousta snaživých lidí, kteří, když na to nemají talent a i určité štěstí musíte mít, tak prostě neuspějou. Je spousta věcí, marketing, i štěstí, náhoda. S tou angličtinou čím dál tím víc, já nad tím přemýšlím, že mi pomohla náhoda, správné načasování, že zrovna v té době byla, lidi chtěli tu angličtinu. Dneska už ji tolik nechcou. Byly doby, kdy jsem denně na tom vydělával 100 000 korun. Zisku, ne, tržbe, denně. Denně? Denně. Dneska, když máme 100 000 za měsíc v Čechách, tak jsem rád. Jo? Takže i to načasování bylo úžasné, skvělé. Je spousta věcí. Umět marketing, umět to prodat samozřejmě, že jo? A paradoxně, když máte něco, co vám funguje v jedné oblasti, tak to může zafungovat druhé, ale nemusí to zafungovat druhé. To je třeba vyzkoušet. Takže není na to jednoduchá odpověď. V audionahrávce pouze 5% lidí uspěje, jste řekl, že většina lidí se řídí podle špatné mapy. No. Dokážete vidím říct, jaká mapa je ta správná? Nebo pro každýho je jiná mapa správná? I pro každý obor je jiná. I pro každý obor. Já si totiž myslím, že v tom oboru, kterým teď jsem našel asi tu správnou mapu. A umí se v tom pohybovat. Ale já si nedokážu třeba představit, že by byl realitní makléř. Vy to máte úplně jinak postavené. Vy, když prodáte něco za 10 milionů, máte z toho příklad 4%, tak máte 400 tisíc, říkám to dobře. A já mám 102 korun z té božky. Tak já potřebuji prodat 4 tisíce knih na to, co máte vy. Já to musím dělat jinak, rozumíte? A tenhle trh se mi zamlouvá a ten jsem po nějakých 20 letech si myslím, dokázal celkem obhospodařovat. A vy uděláte, jdeme tomu, 3, 4, 5 větších šeftů za rok a to vás uživí. Kdybych já udělal 5, 6 takových šeftů za rok, tak už jsem umřel hlady.
Teoreticky ano. Na druhou stranu, my máme jenom prodej nemovitosti, vy máte těch produktů, co prodáváte víc a jistým způsobem, pokud správně uděláte marketing a dáte peníze do onlineu, tak věřím, že to můžete prodávat, i když spíte. Tak se ráno přihlásíte na váš bankovní účet. To si spousta lidí myslí, když napíšou knížku, něco nahrajou, že budou sedět na zadku, budou spát a budou se jim sypat peníze. Musíte se jich snažit, pozor. To já neříkám, že se nesnažíte. Je to takže každá ta mapa je jiná pro každý obor. No, jakoby lítáme po jiném povrchu. No. jsme v jiném terénu. A některý terén se vám třeba zamlouvá. Podívejte se na mě, já nesnaším zimu, já nesnaším sníh, nesnaším hory, miluju moře. Jo? Sebelepší mapa mě na horách nepomůže, mě bude zima, mi to tam vadí. Rozumíte? Jasně. Já se potřebuji dostat do těch nížin, k moři. Pane Tomane, podle jakých kritérií vy byste si vybíral realitního makléře, kdybyste se rozhodl prodávat svou nemovitost? Na čem byste lpěl? No tak to je velmi záludná otázka, protože de facto já bych asi chtěl konkrétní nemovitost a pak bych už asi musel jednat s tím, kdo to má ve správě, že jo? Moje otázka byla obráceně, kdybyste prodával svou nemovitost, rozhodl se, že prodáte svůj byt nebo dům v Praze, který máte, a nechcete to dělat sám, protože na to nemáte čas a z nějakého důvodu chcete využít realitního makléře, tak zaujala by vás jako cena? Jste ten člověk, který se fokusuje na cenu, nebo by vás zajímal spíš ten člověk nebo ta firma? Zajímalo by mě klid, bezproblémovost. V prvé řadě to musí být člověk, kterému věřím, který se mnou někdy nevydrbal. Já totiž nevěřím na to, že člověk udělá něco a pak řekne, já už to nikdy neudělám, já už budu hodný a dej mi druhou, třetí, patou šanci. Jo? Lidi nemění se v srdce jednání. Takže pro mě jde o bezproblémovost a navíc se jedná o spoustu peněz. Jo? To znamená, problém s vámi, než problém s jedním knihkupectvím, to je velký rozdíl. U nás jsou tisíce knihkupectví. Jo? Takže bezproblémovost. A dokážete rozeznat takového člověka, když si s ním dáte schůzku? Já školím hodně lidí z vaší branže. Když se veme 10 největších vlastně firem u nás, realitních, tak asi jenom jednu z nich jsem neškolil. A tam je vyloženě, že ten pan z té firmy mě nemá lidsky rád, ale ty ostatní školím. A buď ty firmy, nebo i na moje školení, oni sami chodí. Takže já znám hodně realitních makléřů. Určitě bych si vybral. Pravda je, že já nic neprodávám. To je zase to hypotetické, kdybyste prodával. Ale šel bych do svého mobilu a šel bych vyloženě po lidech, které mám lidský rád. Prostě to je asi to rozhodující. S kterým bych šel na pivo. Musíte být člověk, s kterým bych chtěl jít na pivo. Takže by vás nepřesvědčil jakýkoliv marketing. Prostě byste šel za lidma, se kterýma už máte nějakou předchozí zkušenost, se kterýma si rozumíte. A přes ten marketing se s těma lidma poznáte samozřejmě, jo. Že jo? A pak už jde o to, jestli, já tomu říkám lidově, jestli byste mu dal. Jako žena hned ví, jestli dá mužovi a tak dále, tak my víme, jestli bych ti dal ten večer, když vám řeknu, pojďte na pivo. Dal byste mi, šel byste se na to pivo, rozumíte, dal byste mi ten večer. Prostě musí to být člověk, kterému bych tak říkajíc dal. A to je podle mě jedna z nejdůležitějších věcí, poněvadž my se v osobním životě obklopíme skupinou přátel, ale v pracovním životě to děláme úplně jinak. Tam se obklopíme lidma podle určitých tabulek, jo? Přijmu do práce někoho a má řidičák, tenhle, bečko, umí takhle anglicky, toto. Teď musí splňovat vzdělání a tak dále, ale v podstatě na to pivo byste s ním nešel a jako druhému pohlaví byste mu nedal. A pak máte spoustu vztahových problémů s tím člověkem. Takže já si vždycky říkám, věřím mu, dal bych mu, já vím, že to zní trošku sexuálně, ale tak to opravdu funguje. Rozumím vám. A je pravda, že fakt v té firmě lidi vybírají podle těch tabulek a podle těch dovedností místo podle toho, jestli si s tím člověkem rozumí nebo ne? Pojďte se, spolupracujete s někým, já už s panem Murčem už nějakých 15 let spolupracuju. A já bych s ním šel normálně na dovolenou. A přesto, že v kanceláři sedíme vedle sebe. A byli jste někde společně na dovolené? Ne, my máme svoje turné, my když jezdíme, tak my spolu vlastně se hodně bavíme po večerech, že? Poněvadž když jedeme, já nevím, Košice a pak Bratislava, tak je, že člověk furt jenom necestuje, tak se udělá taková šňura, takže strávíme celé dny spolu v autě a večer jdem na večeři a tak dále. Takže strávíme spolu i spoustu takovýchto času, kdybychom nemuseli, když se řekneme fajn, padla konec, tak uvidíme se zdravou snídaně. A my jdeme spolu na fotbal se ještě podívat, že do restaurace na Ligu mistrů, díváme se a řešíme pracovní problémy. Koneckonců ta božka vznikla takhle, v hospodě. Když jsem mu vykladal, co mám doma za ženskou na úklid, mi řekl, pane Tomáš, to je bomba, proč to nesepíšete?
To je vážně založeno na základě vašich zkušeností, to jsem netušil. To jsou skutečně, a i lidi mi píšou, ty vole, dneska mi napsal můj bracha, říká, ty vole, jak tě znám, jak to, že Jezus za 14 dnů nevyhodil. Pořád vám uklízí? Ne, ale já už jsem ji pak nechával doma, poněvadž to, já už jsem pak přicházel tak to se dá plný přeštou. Očekávání, co zas ta dívna baba vymyslela, s tím zas přišla, jo. Já už jsem pak sbíral jako materiál. Tak já vám přeju, ať se to zase stane bestsellerem, ať tahle ta knížka uspěje zase na jiným poli. Moje poslední otázka bude, na tohle video se budou hodně dívat realitní makléři. Jaký váš produkt, knížka, školení, audio, cokoliv, si myslíte, že se nejvíc hodí realitnímu makléři, který se chce zdokonalit v marketingu nebo v obchodu? Jaký produkt byste mu doporučil? Poměřeně si musí zdokonalit sám ze sebe. To znamená, jak to řekl, když chci ovládat druhé, musím ovládat sám sebe. Když chci, já vím, že to zní divně to slovo manipulovat, ale my přece chceme druhýma manipulovat a musíme sami sebou umět manipulovat, neboli motivovat, to je jedno, jak to nazveme. Jde vyloženě o to, že se musím naučit dívat na určité věci pohledem druhých a na základě jeho předsudku. A prvořadě se musím zbavit svých předsudků. Proto si myslím, že asi nejdůležitější je debordelizace hlavy a kurvítka v hlavě. To jsou knížky, které já si myslím, že jsou opravdu o tom, jak to v tom našem mozku funguje a jak si záměrně škodíme určitými špatnými vzorci myšlení, špatnýma mapama. A můžeme třeba jít dobře podle špatné mapy. Takže knížky nebo už i audionahrávky? Ptám se, jestli už ty knížky jsou knihy, i jako... Protože já čtu více než mě, ty audio knihy nefungují pro můj mozek. Já jsem opravdu člověk, který to musí... Já si s tou knížkou píšu, já si do ní čmarám, zvýrazňuji, píšu si přímo do knížek. Jo? Takže já jsem takový, ale jsou lidi, co nečtou, kteří zase rádi poslouchají. Takže debordelizace a kurvítka v hlavě. Asi. Je něco, co byste ještě doporučil realitním makléřům, co tady třeba nezaznělo v tom dnešním rozhovoru? Napadá vás něco? No, aby se snažili nějak ze svého, jak bych to řekl, ze svého středu, ze svých řad vypudit ty, co škodí, ale to máte všechno, to máte mezi lékaři a takhle. Jo. Je to hrozné, když se nastěhujete do nového baráku a už to, za týden tam vidíte cedulku, koupím váš dům a ještě je to napsané tak hnusně, takový si člověk říká proboha. A ještě máte na dveře na tom napsané, nevhazujte letáky. Jo? Takový to lidé škodí v podstatě vašemu trhu. A to je v každém oboru. Jsou lidi, co škodí finančním poradcům, co škodí lékařům, co škodí i knihkupcům. I školitelům, předpokládám? No ježišmarja, tady se tak lže různým lidem, kteří mají určité psychické problémy, tak se jim slibuje, já tě budu koučovat, já ti pomůžu, já tě zachraním. A vlastně se jenom z těch lidí opakovaně vybírají peníze. Samozřejmě, že i... Víte, co je zajímavé v tom oboru? Nevěřte nikomu, kdo vám dá hlavně pozitivní rady. Totiž to, co nás posunuje dopředu, jsou negativní zkušenosti. Když jste se učil, cokoliv jste se učil, tak jste se učil z negativních zpětných vazeb. Kolik je třiací? 7? Ne. 6? Fajn. Z negativních zpětných vazeb se učíme. A dneska to novodobé koučování je furt jenom o pozitivním, ale to vám moc nepomůže. Takže když vám někdo chce dávat jenom pozitivní rady, nevěřte mu. A tohle je problém, že naprosto většina školitelů na všechno má řešení. Všechno zvládne, jenom plať. Pane Tomane, mně se líbilo, že jste dneska kolikrát byl schopen odpovědět, že nevíte, že na to nemáte řešení, protože tím jste ukázal, jak jste teďka řekl, že ne na všechno máte odpověď a každý obor je jiný. Vážím si vaší upřímnosti. Děkuju, že jste přijal moje pozvání a doufám, že tohleto video bude přínosem pro obchodníky, pro realitní makléře. A já vám přeju hodně úspěchů v vašem podnikání a hlavně hodně úspěchů s touhletou knížkou a přeju vám, aby se stala opět bestsellerem. Děkuji, já vám taky přeju moc štěstí. Zdravím vás, tady Martin Tesárek. Děkuju moc, že jste se dodívali až do konce tohoto videa. Pokud potřebujete prodat nebo pronajmout nemovitost kdekoliv v České republice, zavolejte mi. A nebo se podívejte na video vpravo dole. Pokud jste realitní makléř a zajímá vás, jak díky internetu a sociálním sítím získat více zákazníků, tak pak se podívejte na video vpravo nahoře. A nezapomeňte odebírat můj kanál.